Čaute, ahojte, ja to nejdem zdržovať. Prichádza česká zostava, dámy a páni, Igor Chmela! Ondra Sokol! Richard Gencer! Michal Suchánek! Nech sa páči, začína sa seznamka teraz. Dobrý večer. Vy jste kovboj, vy jste medvěd a vy jste Bartošová. No, teda, to bych ani já neuhádl takhle rychle. Já bych to uhádl hned. Ty seš tu ty medvěd, ty vole, ty seš tu ty medvěd. Tak to zkus říct, že jsem medvěd a zjistíme, jestli jsem medvěd. Seš medvěd? Nejsem medvěd, nejsem! A proč? Ne, počkej, teď mluvím já. Nejsem medvěd, ne. Dneska to je strašnější, než jsem si myslel. Dobře, nechám si medvěda, ale potom který není medvěd. Vrátím se k tobě, prosím tě. Jseš doktor? Taky. Taky? Takhle. Ty vole, Já tak si seš doktor myslím- nebo ne? já Já si- vidím otázky taky. Seš holka nebo kluk? Taky, ty vole. To není odpověď. Hele, Buď seš hej. doktor nebo nejseš doktor. Je Buď to si- vede... Já mám taky jednu... Moment, slečno, nebo paní? Co máš s pusou? Co bych si měla, mám normální pusu. Tomu říkáš normální pusa? To je normální pusa tohleto. Dobře, tak on to uhodnu. Vánoční kapr, vole, protože tohle to nedělá nikdo jiný. Jdi do p***le, vole. Jak se na koncertech říká hobluj, tak To tady... byla nejstrašnější věta, co jsem kdy v životě slyšel. Že se z publika ozve, Geňo, přemýšlej! Ty vole! Děláte, co můžete, ale to furt málo platný. To mi chceš říct, že jsi Zuzka Norisová? Ne, tohle! To není možný přece! To děláš schválně, Nedělám to, tak si to pořádá, ty debil. Promiň, že jsi prostej. Já prostě tu hru nemám rád. A já jsem se vzdal, vole. A mě to... Promiňte se, mě to uprdele, ty vole. Kdo jste, ty vole? Já to musím jenom přetrpět, ty vole, než mi poradíte. Že mi vždycky... Já už si víc nemůžu. Poslouchej Já už si mě! víc nemůžu. Za 50 minut mi vždycky poradíte. Takže mě už zbývá jenom 40 minut a pak mi poradíte, vole. Já už jsem ti poradil úplně maximálně. Čím jsi poradil, že se veš klobouk a mluvíte tou parku, ty vole? Přemýšlej! Takhle- Už teď už si to přáli i lidi. Geňo, přemýšlej! Takhle vypadá Matuška, ty vole. A s***la to, vole, nic, vole, končím hru, vole. Jednou to muselo přijít, že jsi to neuhod, no. Teda takhle, jako, že jsi to neuhod vůbec. Nevadí, ve slovenský partičce to třeba napravíš. Myslím, že Slovákům s tímhle dneska natrhneme p***, že kluk má formu neskutečnou. Znáš paní Šušťákovou? Ne, Neznáš paní Šušťákovou? neznám. V tom je tvůj zásadní problém. Všichni lidé jedou na konopiště. My tam budem taky a to si pište. Všichni lidé jedou na konopiště. Někteří už přišli, Všichni lidé jedou na konopiště. někteří už přišli. Všichni lidé jedou na konopiště. Přišli všichni, My tam budem taky a to si pište. A já už tam jsem. A já už taky. Všichni lidé jedou na konopiště. Všichni lidé jedou na konopiště. Tak jste viděli, my vám děkujeme za pozornost a za rok zase na viděnou. Naschledanou, ať se vám daří.